focení na dlouhé časy. Slunko nám zapadlo, máme téměř úplnou tmu, takže vy vidíte teďka na obrazovce scénu. Opět je tady využité pravidlo třetin, kdy v levém spodním zlatém bodu máme ještě krásnou kládu a přechod mezi vodou a oblohou je v jedné třetině. Fotografii do formátu RAW jsem v aplikaci Fotoaparát a stačí mi tady vlevo dole si aktivovat noční režim tím, že na něj kliknu. iPhone mě sám nabízí 5 vteřin, nicméně já mám foťák na stativu, můžu si tedy dovolit fotit na delší časy. A těch dosáhnu tak, že menu přetáhnu zprava doleva, kliknu na žlutou ikonku měsíce a místo automatických 5 vteřin si to posunu na čas 22 vteřin mi teď nabízí. Ale stejně tak můžu ještě zaaditovat ostření a expozici tady na té kládě vepředu. Říci, že si to přeju mít celé trochu světlejší. Barvy nemusím řešit, fotím do formátu RAW. Už mám čas 30 vteřin a fotím. Vidíte, jak ta fotografie pomaličku se vykresluje a vzniká? Teď, abych vám řekl nějaký vtip, během těch 20 vteřin, než nám fotka vznikne, anebo to můžeme urychlit a podívat se na výsledek. Takhle je to jednoduchý. A můžeme teďka kouknout na systém Android. Doporučuji vybrat mod Pro. A v modu Pro si nastavit nejprve rychlost. Tak dáme rovnou 30 vteřin. A potom ISO. Tak, aby scéna zhruba odpovídala naší představě, jaký chceme mít jasnou. On tady asi kecá. On ten náhled asi správně, Luboš, poznamenal kecá, protože podívejte se, důležitý je, co ukazuje tady to EV. EV znamená, že teďka si systém myslí, že ta fotka bude přesvícená o 2 expoziční stupně. Čili klidně můžeme první fotku udělat tak, aby EV bylo na nule. A podíváme se, jak bude vypadat výsledek. Takže fotíme na 30 vteřin teď. Tak, fotografie vznikla, můžeme si ji prohlídnout. Voilà. No, možná je až příliš světlá. Umím si představit, i když je v RAWu, takže bychom si asi něco dokázali. Trošičku si ji stmavíme a kompozici lehce posuneme doleva. Ano, v té tmě je to opravdu špatně vidět. Tak, pojďme na to. Zkusíme tedy lehce doleva, jak jsem říkal. A protože chci fotografii tmavší, tak mohl bych samozřejmě dát kratší čas, ale já dám ještě nižší ISO. ISO 100, myslím, by mohlo fungovat dobře. Fotíme další pokus. No, je to trošičku nadlouho. Vy máte tu výhodu, že my to umíme ve střižně zrychlit. Ale tady si to nikdo zrychlit nemůže a my si to tu musíme vystát. Podíváme se na výsledek. Já jsem s fotkou spokojený. No a pokud bych chtěl ladit nějakým způsobem barvy, tím, že to je v RAWu, tak samozřejmě dodatečně můžu. V této aplikaci je i možnost využít takzvaný noční režim. Pojďme si ho najít. Je to režim noc. I tady ten režim noc nám rozmaže vodu. On je spíš dělaný asi na fotografování z ruky. Nabízí nám tady čas 9 vteřin. Rozdíl je v tom, že tu nemáme nic pod kontrolou. Já vlastně nevím, jaký ISO mi ten můj mobil vybere a ani nevím, jaký čas nakonec bude fotit. Protože když tady kliknu na ten čas, tak si můžu vybrat jenom maximum. Maximum 9 vteřin, 30 vteřin. No zkrátka, on si tam něco hodí, ale já nemůžu přesně říct, co. Byli jsme tedy 30 vteřin a počkáme si na výslednou fotku. Můžeme pak porovnat, z kterého režimu se nám fotografie líbí víc. Jinak ta noc, ten normální noční režim, jak jsme si párkrát představovali. Jo. Teď to bral trošku jak novinku. A to tam mám nechat? Tady to tvoje našeptávání? Je to tak, my jsme s ním pracovali, ale pokud někdo přeskakuje ta videa, tak to pro něj může být úplná novinka. Podíváme se na finální fotku. No, tak je hezká. Luboši, která se ti líbí víc?
No mně se skoro líbí víc to z nočního režimu z toho důvodu, že on si tam něco je prokreslenější, že on si to tam hezky prokreslil ty stíny. Na druhou stranu, když vezmu tady ten mrav, tak možná vykouzlím ještě hezčí snímek. V nočním režimu to vypadá, nefotíme do ravu. Nebo? Nefotíme do ravu. Nesvítí tady ráv, takže výhoda může být, že v ravu dokážem slušně upravit. Na druhou stranu tato už ani úpravu nepotřebuje. Tak nechám na vás, na vašem zvážení. Pokud máte Android, máte dvě možnosti a možná až zkušenost a možná i to, jestli chcete nebo nechcete upravovat fotografie z vašeho mobilu, vám napoví, zda použít první nebo druhý režim.